O zhodnocení dnešního zápasu jsme poprosili asistenta hlavního trenéra Roberta Pištěka. Roberte, dneska v 10. kole s Novým Jičínem se nám absolutně nedařilo. Já jsem to viděl z tribuny, nicméně ty na lavičce. Co bys tomu řekl? Já si myslím, že jsme to asi viděli oba dva velmi podobně, protože prostě dneska jsme spadli zase nohama na zem. Vstup do zápasu byl katastrofický, Nový Jičín nás přehrával od první minuty, dobrých 10-12 minut, kde nám vlastně nedal pořádně ani k balonu nějakým způsobem čuchnout. Takže vlastně hned říkám od začátku jsme se dostali pod tlak, na což moc nejsme zvyklí, takže trošku nás to rozhodilo, potom se hra nějakým způsobem vyrovnala, měli jsme možná my trošičku balon více na nohách, ale kombinace vázla, bylo to pomalé, zbytečné chyby ve středu pole, takže potom už vlastně Jičín šel už jenom do té hry, že vyloženě se zatáhl a hrál na protiútoky. Góly. Dva vlastně nepodržené balony vepředu, jeden v prvním poločase, vlastně druhý potom na začátku toho druhého, kdy jsme neudrželi balon vepředu, rychlý protiútok, soupeř nás potrestal. Potom jsme už hru nějakým způsobem změnili s tím, že jsme vlastně poslali dopředu i Danka Bělka ze stopera, hráli jsme to na dlouhé balony, nevyšlo, kluci se prali sice, ale k ničemu to nevedlo a samozřejmě ta obrana už potom byla u nás otevřená, takže jsme dostali třetí gól a pro nás, já si myslím úplně na rovinu, že prostě na to, aby jsme získali aspoň bod, tady jsme prostě neměli dneska. Ten soupeř byl lepší a říkám, spadli jsme nohama zase na zem. Čeká nás velmi těžké utkání doma v dalším týdnu. Co s ním? Něco zlé je vždycky k něčemu dobré, jo. Takže ono je možné, že opravdu teďka kluci zase dostanou do hlav to, že prostě nemůžou každý zápas přejet a všechny přehrát. Takže možná to, že jsme spadli opravdu na zem, je jenom dobře a zase s Kozlovicema se nějakým způsobem, jo, zase budeme muset prát o ten první flag a já si myslím, že zase to může být ku prospěchu, těžko říct teďka. Nicméně i přesto, že tam bylo spoustu negativ, musíme upřímně uznat, že ta hra nebyla dneska dobrá. Vůbec se nám nedařilo, ať už na baloně, ani v útoku. Musíme ale vyzdvihnout přesto výkon a výkon si myslím, že zaslouží si i přesto, že obdržel 3 branky, pochvalu brankář, protože se zachoval velmi statečně a velmi, velmi slušně. Ano, máš naprostou pravdu, Slavík. Kdyby nebylo ho dneska, tak to není 3, ale je to možná 6. Takže úplně, to byl asi jediný hráč, jo, možná by se tam ještě v poli někdo našel, ale ho můžu klidně říci, takže opravdu Slavík dneska výborně a můžeme mu ještě děkovat. Takže příští týden bude náročný, musíme zase natrénovat, připravit se na velmi těžký zápas s Kozlovicema a pozvem taky diváky a doufám, že doma dopadneme mnohem lépe. Určitě. Já doufám, že samozřejmě diváci neuvidí výsledek teďka zvenku, tak by to, jako nebude to tak, že by nepřišli. Určitě si k nám cestu najdou a já doufám, že jim uděláme radost. Děkuju za rozhovor. Prosím.